Letos Arci Fárci zase bude. Od čtvrtka 20. až do neděle 23. června bude v Hlinsku Arci Vibe úplně všude. V muzeu, v Orlovně, v knihovně, na nábřeží, na Cihelce, ve skateparku a zase v muzeu. Jsme hrozně rádi, že můžeme v našem městě tenhle festival organizovat. Mladí lidé se na čtyři dny ponoří do kulturního kolotoče hudby, divadla, přednášek a výtvarného umění. Máme rádi témata, rádi zjišťujeme, učíme se a diskutujeme. Letos probereme troly a hejtaře na internetu, poezi, baby, rusko, nihilismus, narcistní laskavce, hodinky s vodotryskem, katarzy, skateový parádičky a marolda. Přijede Prago Union, Ventolín, divadlo Líšeň, Škeble, Čupakábra a GT představí v premiéře dvě nové hry. Bude tu s náma spousta zajímavých lidí, co umí zajímavé věci. Kultura a rychtář protečou do všech lineckých koutů, jetmarovské speciality provodní Hlinsko a mladá kultura vás bude bavit. Letos si schovejte parády a srdíčka. Hashtag emocema se musí šetřit.